Ahoj, moji milí a drazí, zdravím vás u nového videa a tentokrát nastal nejočekávanější okamžik dne. Udala jsem dítě. Jistě mě každá matka pochopí. Čas pro sebe je velmi vzácný a já jsem se ho rozhodla využít tak, že natočím tohleto video. Já tady mám balíček s internetového obchodu www.grizzly.cz. Já tam nakupuju často, mám u nich účet, mám už tam nějakou 2% slevu, no to je taková sleva jako prdumaře, ale znáte to, člověkovi to udělá radost. A není to teda poprvé, co tam nakupuju, už jsem nakupovala mockrát. Momentálně jsem tam šla koupit asi 2 mouky, malé olej na zuby a semena a mám z toho balík za 2 táci. No prostě klasika, opakuju se pořád dokola. Takže jsem si říkala, že vám ukážu, co jsem si tam koupila. Jsou to věci, které tam snadno dohledáte, takže taková inspirace. Co jsem si tam vzala první, je medvědí mix. Je to směs ořechů, včera jsme z toho, jak popelky vybírali do jedné buchty, jak se tomu řekne, lískový oříšky, aby nám tu buchtu dneska ten pes sežral, že? Ten pes, ten náš pes, co tady za dveřima v trestu. Trestu ne, ale znáte to, prostě nejste rádi, když vám pes sežere buchtu. Potom jsem si říkala, že si tam zkusím kávy. Vzala jsem tam hnedka 2 kafička a jedno je praženo na Moravě a druhé je, nevím jestli Křižany, jestli to je taky Morava nebo Vysočina, netuším, to Vysočina vlastně na Moravě, vykojená matka, dobrý. A jedno je tady to espresso, to vlastně znám, aniž bych to věděla, protože jsme to odebírali do práce z tady téhleté křižanské pražírny AP Pražírna a Bal 1. A pak mám Coffee Spot. Praženo na Moravě. A to vypadá takhle. Obě dvě jsou originál espresso směs. Obě dvě jsou 250 gramovky. Nejdůležitější součást mateřské dovolené je kafe. Kafe a zase kafe. Pamatujte si to. Já jsem ráda, že to tady konečně přeberu, přetřídím, protože ta krabice už mě tady trošku irituje. Další věc, kterou tam beru, a beru tam strašně často, mám to i ve vlogu, který teprve asi budu dávat, protože ho nemám, nejsem schopná dotočit, tak jsou tyhle ty semínka nebo směsi semen. Já, když oni tomu obnovili obal, já jsem si říkala, pane, už co to zase je, jako. Ale tady s tím obalem je to úplně super, otevřete, vysypete, beru vlastně tady po té kilovce a je to směs, abyste si dokázali představit slunečnice, len, sezam, tykev, chia, Argentina, směs namíchaná v České republice. Jo, to jsou prostě z těch různých zemí a namíchají to včera. Ale prostě u nás tím, jak pečuk vás kvůli chleba, tak to mizí po pile. Pak jsem si vzala tady ty vegan chipsy se semínkem konopným. Jsou dobrý. Tak, potom to, co tady mám dál, konopné semínko loupané. To směním sypat do salátu, do kaší a podobně. Musím tomu najít nějakou nádobu doma a do této dát. No a pak tady to hlavní, kvůli čemu jsem tam objednávala. Trošku, a co bych teda grizzly mu vytkla, což mě trošku séře, a abych vám nekecala. No tak tahle ta mouka teda teď se jim povedla. Má do 8.11. spotřebu, ale často, když tam vezmu nějakou mouku, tak má krátkou dobu spotřeby. To bych si dala bacha na to, jak jsou tak velký obchod, jo. Ale ta žitná, ta prostě u nás taky mizí pod rukama na kváskový chleba. Další věc, co jsem tam vzala, 100% arašídový krém. Grizzly už má hodně svých obalů a hodně svých asi dodavatelů, kteří jim to vyrábí a prodávají to pod celou značkou. Dál, to jsem vzala poprvé v životě a vypadá to teda trošku otřesně. Sušené jednodruhové ovoce, liofilizované ovoce maliny. Jsem si říkala do kaší a tak. Ale tím, jak je to vakuované a jak to šlo tím balíkem, byť to teda bylo zabalené v bublinkové folii, tak to trošku dostalo na prdel. Nebe hubě. Tohle to prosím. Budu si myslet, že když tohle to mlsám, že nehřeším. Proteinela oříšková. Luxus, doporučuju. Potom jsem se dívala na video od Marušky Vek, na její vlogy, Marušku úplně zbožňuju, kdo ji nezná, tak doporučuju. Tak tam doporučovala pomazánku červená hřepa a křen. Já vlastně nemusím červenou hřepu úplně, ale poslední dobou mě v nějakých záležitostech chutná, tak jsem si říkala, že to vyzkouším. A je to vlastně pomazánka, pálivost 1. Uvidíme. S kořicem letá Sonintor. Taky do kaší záležitost. Přitom ty kaši teďka vůbec nesnídám, tak já vlastně nevím, proč jsem se tak vybavila do kaší.
pekanové ořechy, což jsem si všimla až potom, že jsou tuším i tady v té směsi jader ořechů. Jo, jsou tam pekanové, ale je tam jenom 5%, takže v pohodě. Pak jsem si vzala rýžový protein. Doufám, že bude chutnat líp než hrachovo-rýžový, protože ten hrachovo-rýžový mě trošku jako iritoval. A do smutí energetický čítnek, sportovních šejků. Takže to míním taky jako tak nějak používat. Co pořád dokola beru, tak je tahle ta koupel kojenecká, měsíčková kojenecká koupel od Veledy. Je úplně boží, dvakrát srcnete do koupele, když koupete Mimčo, už je pak nemusíte ničím mazat. A za začátku jsme teda mazali ještě i s tímhle, ale teďka, jak už je malá trošku větší, tak si tohoto nemůžu nějak chvalit. Leze to do peněz, nebudem si lhát. Stojí to kolem 300 korun, takže se dívám, kde to mají a nemají v akci. Když to je pod 300, tak to hnedka beru. A opravdu můžu doporučit, všeobecně Veledu můžu doporučit. Tohle byl prosím dárek, tam dostáváte u Grizzlyho nějaké dárky, když máte větší nákup. Arašidový krém, takže to takhle v tubě, je to docela zajímavá myšlenka, nicméně hodně lidí ekologických zero waste, na to nedává, že to prostě zase zbytečný plast, když to může být ve větším. Je to asi myšleno dobře, že to je na cesty, ale já o téhle tematice radši pomlčím. Tak, a tady jsem tam chtěla objednat od Nobilis skojenecký olej na zoubky a koubek. Je to masážní olej při prořezávání prvních zoubků, takže uvidíme, jestli nám to zabere nebo nezabere, či jak to bude působit, vůbec nevím, já si k tomu čuchnu. No, není to nějak extra aromatický. A uvidíme, já jsem se zamýšlela nad těma jantarovýma korálkama, ještě mi napište vaše zkušenosti dolů do komentáře. Mně se to úplně na těch dětskách nelíbí a nejsem si úplně jistá, jestli tomu věřím nebo ne a jestli to jako na malé chci mít nebo ne. A ještě nejsem úplně přesvědčená, takže dejte vědět. A poslední věc, co tady mám, co bude strašně zajímavý, tak jsou vřetena. Má to jakýsi výhodný balíček. Jsou to vřetena hrachová, z červené čočky, cizrnová a pohanková. Takže je to takovýhle balíček a bylo to za docela dobrý peníze. Mám dojem, jo, je to akce 3+1 a bylo to tuším, jestli to bylo za stovku nebo tak něco. A je to docela zajímavý balíček, docela se na to těším. Jinak, Grizzly krásně balí, teď to chodí rychle, teď je taková možná okurkovější sezona, ale normálně během roku to trvá celkem dlouho, než vám ten balíček přijde, ale nejspíš tam mají prostě velkou průtoč těch objednávek. Já vám děkuju každopádně za pozornost, třeba jsem vás inspirovala taky k nákupu a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!